Sázava, zhruba před 115 lety. V řece od té doby uplynulo hodně vody, ale něco se přeci jenom nezměnilo. Nádherná okolní příroda, která lemuje řeku Sázavu. Ta teče přímo za tímto domem, který za dobu jeho existence potkali mnohé příběhy. Řeznictví, zájezdní hostinec, hotel, podle toho, jaká zrovna byla doba. Ale zpátky do současnosti. Scénář budoucnosti tohoto domu neznáme. Naštěstí ale máme vás. Jdeme na to? Stavba je to skutečně rozsáhlá. Před 20 lety proběhla kompletní rekonstrukce prvního podlaží, jehož plocha je skoro 500 metrů. Mnoho let zde byla provozována restaurace o kapacitě přes 100 hostů, která zůstává kompletně vybavená. Provoz může být spuštěn okamžitě. Druhé podlaží, které v minulosti sloužilo jako ubytovací kapacity, je v původním stavu, s výjimkou bytu 2KK, který fungoval jako ubytování pro zaměstnance. Mimochodem, když už je řeč o práci, dělníků ze sousední Javy sem svého času chodilo opravdu dost. Tehdy dům fungoval jako podniková jídelna. Asi tušíme, o jaký letopočet se zhruba jednalo. V té době byla ve fasádě uhryta soška svatého Floriána, kterou o desítky let později našli současní majitelé náhodou při rekonstrukci. Kdo ví, jaké poklady tady ještě najdete vy. Ale teď zpátky k domu. Nechybí tady obří sklep, ve kterém je soustředěno technické zázemí a hromada úložních prostor. Na pozemku za domem byl taneční parket, tedy za první republiky. Dnes fungoval jako zahrádka občerstvení, které hojně navštěvovali kolem se hemžící vodáci. Třeba bude tenhle dům přístavem pro vaše budoucí plány. Více na černovický.cz/Brodce. Tak ahoj! Nemovito, protože prodej není převod.